Čau lidi, dnes mi došel telefon, který mi hodně toho vydržet. Jedná se o značku Hotway, je to nějaký čínský výrobce, tady máte nějaký parametry, konkrétně Hotway V11, RAM 6 GB, ROM 156, 6,6 Full HD 1080p a 64 plus 24 16 přední a my máme černou barvu. Tak se pojďme podívat, co se nám skrývá v prodejním balení. Teď jsme si to vytáhli. Tady máme nějaký nápis V11. Samozřejmě, že to je ještě zaplombované, tak si musíme sundat ty plomby. Teď se podíváme na logo krasavčíka. Tady máme prodejní balení, tady máme... Je to trošku jinak, než bych čekal, vlastně ne. Tady máme nabíječku USB-C. Asi úplně jedno, jako tam dáte. Manuál. Nějaký, který já stejně číst nebudu. Jehla na SIM. A v tom se ještě nachází kabel USB-C, USB-C a OTG. Chcete nabít další telefon nebo to připojit. Jiný je třeba flešku. Tady máme samotný přístroj. Nevím, jestli jednou rukou zvládnu, moment. Tak tady máme přístroj. To je tak papír na tom nalepený, vidíte to? Cihla veliká. Tak je tlustý, tady je, nechci to zapínat. Tady je displej, na tom má ještě ochranný sklo, tam je zabalený. Tady jsou boky. Já vám to teda ukážu jednou bez obalu. Tady jsme dostali ochranné sklíčko, což kvituju, že bude mít chráněný displej. Tak tady onen samotný telefon, Hotway V11. Tak, vidíte to. U tlačítka nování hlasitosti, zapínač s čtečkou otisku prstu. Tady jsou záda. Fotoapar 64 plus 24, noční kamera s nočním viděním, velká lampa, nápis Hotway. Na druhé straně volitelné tlačítko, na horní straně kromě mikrofonu vůbec nic, což je dobře. To nebude šumět. Tady pod tou záslepkou by se měl nacházet USB-C konektor. Tady na nějakou záslepku. Tady na nějaký... Tady vidíte to na nějaký třeba špoutko. Tady nahoře ještě máme slot pro 2 nanosím a jednu paměťovou kartu. Tady nahoře máme 16 megapixelů kamerku. Ten telefon je 8 jádro. Helio P60, trošku postarší, 12 nanometrů. 6 GB RAM, 250 interní úložiště. Android 13 zatím.